Takže čuste lidi, to možná se. Že jsem z Hittenra. A minule jsem tu misi teda dal. A pak jsem zjistil, že ta mise je bonusová. Musel jsem si změnit auto, protože jinak bych to s tím nedal. Ty vole, mi to, jo. A tady to byla bonusová mise, to nebyla povinná mise. Takže jako... To byla bonusová mise, já ji udělal. Tak jsem to udělal, tak tam bylo napsáno complete bonus mission, vůbec jsem jako nevšiml, že je bonusová. Walk, that wasn't part of the deal. Cože, my ještě nemáme ani koupený to auto. Cože? Co mi to neuložilo? Tak to sorry, chati. Mně se to neuložilo. Za to se omlouvám, když se mi to neuložilo. A dneska už bych řekl, že ho doděláme. Well, it's about time. Barney, can I borrow? Mám jedno zhlídnutí videí, což je úplně skvělý. Jo, já vím, mám jedno. Ale jenom, já jsem docela teď prostě, jsem přišel a nikdo se na mě nekouká. A mám jedno zhlídnutí a to je od kámoše. Když se na mě někdo nekouká, to už asi 5 dní. Mám tam video jeden den. Co bych chtěl, ale stejně tam nebudu mít moc odběry. Můžu to normálně co nabírat, ale stejně budu točit, protože mě to baví. Baví mě to, a zabijem tady toho Montgomery, bo to je faráč. I'm a lean speed thingy. To bylo v minulém díle, ale dnes to nějak laglo, takže to musíme dát znovu. Aha, ještě budu dělat tu misi s těma počítačema, jak máme ničit. Takže já teď dělám jakoby celý minulý díl, to je dobrý. No. Takže já to asi střihnu, dojdu tam, kde jsme byli minulý díl a budu... No, já to dodělám. Aspoň si ničem zaplním to video. Pokud budete chtít to mít tam, kde nebudete celý minulý díl, to přitočte tak na 20. minutu možná. A to ne. To napíšu do popisu videa. My convertible! I just waxed and undercoated. That's what you get for expecting me to do the job for which I am paid. Take that! Jdem. Než to budu s vámi se. Tam nechci na straně vidět. To je epické. Ta hra a samozřejmě je úplně hustá. Eyes on the road, jerk. Move it. I'm a lean, mean speed thingy. A ty tady to sbíráš, furt. Watch it, I almost spilled my sundae. Looks harder than it is. Pro vždycky, když tady přejedu, jak mi nám stojí buď autobus, nebo normální auto. A zase brzdíme v kém. Well, I wish I had a dog with a saddle. Whoa! Bouncy, bouncy! I'm soaring like a candy wrapper in an updraft. No, to yeah. Whoa! Bouncy, bouncy! Ooh, I'm soaring like a candy wrapper in an updraft. To jsme viděli v minulém díle. No tak dělej ho, Míku.
How can I... Let's do this thing! No, takže jsem tady jen to zmáš. Kostra. Kostra syna Mongleberryho Not like anyone likes these things. Kostra táty Smithers. Dingy goes up. Což bylo ve dnešní díle. Stupid like a fox. Marge will clean this mess up later. If you're so smart, how come I broke you? What's this do? Not like anyone likes these things. La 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 lam, šalalalam. Alebo rozbíjíme počítačem nebo rádio, já nevím, co to je. Stupid like a fox. Marge will clean this mess up later. A už nám chybí jenom. If you're so smart, how come I broke you? Máme ještě 2 minuty a půl. Jsme to dokonce stihli líp než v minulém díle. A zkusíme se jako v minulém díle dojít tady pro tu kartičku. No. Jo, nespadli jsme úplně dolů. A to nevadí. Stejně jsme spadli úplně dolů, ale my samozřejmě skáčeme nahoru. Whoa! Not like anyone likes these things. Máme to! Míček samozřejmě má rád fotky. Omlouvám se za tento fail. A chci, aby mi šel do kanceláře nějaký můj kamarád. Když ho vůbec neznám. Pojď se mnou. Buguj se do stěny a pojď se mnou. An older boy told me to do it. Jdi tam! Nemůže. Jdi tam. Out of my way, chump! Finally, I can get you. We're number one! We're number one! No, promiňčko. Jdu tam. Jdu pěšky. Jdu pěšky. Can you come and get me? I'll pay you in back, Rob. To bych nebyl Homer, kdybych šel pěšky. Go! Jedem. Watch it, buddy. Looks harder than it is. Go! Tam co ukáže. Ještě to není na čas. To naběhne časomíra. Asi někteří z vás už vědí, co chceš dělat. A už to ví každý. Jo. Watch it, I almost spilled my Bing sundae. bang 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 bang. Bang bang jedem. Bar myslím, že má nejrozsehlejší tady jakoby to pole. Jak to mám říct? No, asi pole. Jak jinak to není. A teď se budeme dostat mise, do které jsme asi ještě byli a kterou jsem neopakoval. Ne. Jo, takže tady mám zase chodícího. Jo. To se mám. Ale já budu muset dát Marge asi. Podle mě jo. Ne, tak tady jsme asi ne... Jo, ne, byli jsme tady. Tady jsem musel urvat satelit. Tady jsem říkal, že mu urvu satelit.
harder than it is. Looks harder than it is. Bombáci, já musím mluvit do toho videa. To jsem docela vymluvený, ale pokud nespomalíš, tak ti urvu satelit. Pokud nespomalíš, urvu ti satelit. Pomal, nebo ti urvu satelit. Pomal, nebo ti urvu satelit. Pomal, nebo ti urvu satelit. Looks harder than it is. Pomal, nebo ti urvu satelit. Dělaj. Pomal, nebo ti urvu satelit. Vidíte, já vím, kudy jede. You mean I gotta get more? Tak čekáme na něj. I'm a lean, mean speed thingy. Můžeme zase urvu ti satelit. Aha, to je dobrá hláška, urvu ti satelit. Stůj, nebo ti urvu satelit, haha. A to nebo? To je vlastně ta milionová bankovka, že jo? Tady. Pokud nevíte, jak to bylo v jednom díle, že tam měl Ben s milionovou bankovku. No oni ho asi zavřeli. Tam byl Clown Krusty. Vidíte z toho? I found my lost nachos. We're number one. We're number one. Move it. Homer number one. Homer number one. Sad day for generic characters everywhere. Just call me Air Homer. You mean I gotta get more? Jerk. Tak to máš. Mr. Burgess. Ano. Marge Simpson, at your service. Let's do this thing. You almost nicked me. Are you blind? No! Watch it, I almost spilled my sundae. You're looking at some serious road rage. Look! No hands! No time for caution. You got it. I'm a lean, mean speed thingy. Dobrý? Ne, dropnu další. S kterou táčím. Máme ještě 2 minuty, ještě jenom 5 krabic, co to dáváme. Totiž když to takhle najedem a bumba jsem takhle zastavil. Dropne to, bumba jsem to znova ze strany. Dropne to, bumba jsem to znova ze strany. Dropne to, bumba jsem to znova ze strany. Dropně to. A dropnu znova. Jo, a budeme si dát do Homer. A pak asi budu točit z Minecraftu. Hey! Whoa! Nebo z TFka. Whoa! I'm okay. I just need to walk it off. Sensible shoe to the metal. A jen s krátkou. You almost nicked me. If only kids would... We're number one! We're number one! Yeah. Can you come and get me? I'll pay you in back rubs. A jdeme si vzít autíčko a jdeme samozřejmě jet. Zase za misí. Na kterou jsme se samozřejmě už nedostali. To je první mise, kterou jste neviděli v minulém díle. Move it!
were you thinking? Watch it, Oh, Bobby. jedem. This is one weird place. I'm calling mother. It was like that when I got here. Já se tady chci podívat na len v obchodě. Yeah, you're gonna buy a car? Jo, Dav. Tenhle ten. Dav a tenhle ten. I'm a lean, mean speed thingy. This is the worst town in America. Hey, watch it! Jedem. A co mě štve, že nás plněla tu ponosou misi. Jedu. Nothing lasts forever. Hey, watch where you're going! Oh, I forgot. Moc za ten kašel. A toho máme zase přiknout. Let's do this thing. Jo, musím se s ním dát závod. A jo, k tomu Berncovi. Watch it, I almost spilled my sundae. Damn it, I dropped my kebab. Shit. První mise, kterou budeme resetovat, kromě tý... kromě tý... Save me, Jeebus! Bonusový. A já chci dávat tu skok. Let's do this thing. Je to dobrý, když dám ten skok a budu hodně před ním. Musím tady jezdit těma zkratkama, ale dnes nechci jet As touhle. soon as I'm done scratching myself, you're history. Eat my dust eater. Nechci. Ne, on má lepší auto. Jdem? 2, 4, 6, 8, you suck, I'm great. La da da da, you are the one I hate. Hey, get your face out of my Bylo face! hlavně kašel, fakt nevím. Co to je, to jsem asi na styt. Během hodiny venku, fakt nevím. Homer hates losing. To Homer nevadí, smash. no vadí, ale... Take that. Stay on target. Stay on target. Tak jede. Cheat code. No bam. Náš barák. Jedem. Watch it, I almost spilled my sundae. Musíme vyhrát. Jedem. Zatím vedem, protože jedem. Aha, to je rým. Zatím jedem, protože vedem. Take that. Okay, that's a lawsuit. Tady jsme první. Aha. Ne, už nejsme. Damn it, I dropped my kebab. Jsme přes hřiště. As soon as I'm done scratching myself, you're history. And people say I'm slow. Nevím, Wait a jestli nám to minute, vyplatilo, that was ale an asi jo. insult. Homer hates losing. Homer Ale tady se nám smash. určitě Take vyplatilo. that. He Se nám used the cheat vyplatilo. code. 2, 4, Se nám 6, 8, vyplatilo, you Larita. suck, I'm great. Da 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 da, you I hate. Oh yeah, crystallization, T. Montgomery. Oh, that was too easy. Jo. A udělali jsme za homička. Level complete 25%. Duck, to nevím co je. Ano. My už jsme dohráli za homa. Já se podívám, kolik máme nahráno a budu zpátky. No, že jsem tady a máme nahráno 19 minut. Collecting these is much better than learning. I gotta get the new... A asi další závod? You got it! Jasné, závod asi.
Jmenem si autíčko a jak jste viděli v tom jednom závodě, jak jsem to pokutal. A to je to autíčko. A asi závod, nevím, nebo... No asi jo. Vidíte, a je to hodně... A ne, musím mu ujet. Afraid not. Afraid so. Afraid not. Afraid so. Oh, damn your lightning Musím mu fast wit. ujet, Co stalo se? Stalo se? Ne! Když nenaboru, jak jsem mu ujet. Jo, byl jsem asi. Smell you later, Stinky Gator. The Bartman knows all. Samozřejmě jedu zpátky, ale musím... Eat my dust, dust eaters. Tady jsme. A on mě fotí! To je určitě skrytá kamera, i když ji vidí každý. Jo, skrytá kamera, kterou vidí každý, to je epické. To je takhle se má otáčet. To jde s lidem autem. Co má tady v té hře? Ne, vlastně s tím, co má Apple. A takový Ferrari, nebo co to je. All right. Jedem. That was totally awesome. A kdo se ptá, jaká je taková jako ten dungeon, nebo tady to jako je za Barta, tak jestli ta stejný k Appleovi nebo klíze, tak klíze je takový jiný prostředí jako Appleovi tohle. Appleovi tohle, co je k Bádíkovi. Bingo! No problem. Bingo! On neříkal jako bingo, jako že třeba hraje bingo, ale bingo, jako že tady je bingo. Čau bingo. Jak je? Já tak jdu svést, jo. Aha, bouchal to. To má nebyl, to byl Jimbo. Perfection, thy name is Bart. Byl Jimbo. Berem si, berem. Jimbo, jak je? I cannot abide rudeness. Jedem. Safe and sound. A tam je bonusová mise, že mám si dát krev pro dědu Simpsona. Jo, tohle mise, že mám sbírat prachajtle. Bart Simpson at your service. Ty mi budeš mlutit do auta. Tady zase skrytá kamera, kterou vidí Bart každý. Simpson style. A ono se tady nedá jet. Ono stojí zvuk! Dobré. Jedem. Wada. Avadaky dobra. Oh, fuck, no. Ne, to nestíhám, očkovi. Ne, ještě nabourám. Já to asi, očkovi fakt nestíhám. Safe and sound. Stíhám to k očkovi. One box of... Jo, rachejkle, a hned sem. Sem taky jít. Loading. Takový dlouhý loading. No pro mě dlouhý, protože... No to jsem nechtěl. Já to nedostal. Hrajem. Jo. Hrajem znova. Aha, to je furt. No tak teď... Ne, chci s tebou, očko. Sorry, bud. Nemůžu skákat tady vevnitř. Když bych rád chtěl. Jo, to jdem... Oh, this is too cool for school. Ano, jsem, už nevím co. Woo, nice one. Jedem. Oh.
Já to naboural. Máme jenom pár vtrpin! To je vtrpin, to je pár vtrpin. Jo, roztíháno. Easy peasy. Easy peasy. Nice driving, man. Od haďáka. One dozen. How about a hard one Teda this time? chytlan. Já jdu dál haďáku. Musíme dát auto. Ok, jdem. Tady je, když zaapula Monster Truck, místo tam toho. Tí takový ty věci. Eat my Tam dust, nahoře u dust té eaters. fontány. To byla taková ta věc, to nám vyplázl jazyk, tak Lousy laws of physics. Eat my dust, dust eaters. teď asi je, nevím jaká mise. Hey, get your face out of my face. Lousy laws of physics. What? Whoa! Whoa! Já to stihnu. A teď ho chtěl opravovat. No, jako ne, Oh, awesome, nemají man. That dělat was the akorát best chytí ride policajt, ever. ale tamhle stojí jen policajt. Tamhle Fireworks, stojí eh? policajt, You're tamhle looking at policajt. 5 life sentences of A community zase bych potřeboval service. teď This is bad, opravovat. this is bad, this is bad. Ale tamhle. Jo, mám ho ujet. Jsem se pokládal. Whoa, wicked. Eat asphalt, asphalt eaters. No, musím mít opravování, ano máme. Rozbijem a ujedem. I fought the law and Mission I complete. won. Nobody does it better. Kam až mi naběhne náš nos. Eat asphalt, asphalt eaters. Jo, no, to je tahle mise. Oh, that was the coolest. Hey, drop it. Ej, čaj? Čajíček. Fine by me. Jsou závody zase. Závody a pár. Jedem. Bingo. Bingo. Really must learn how to drive. Worst video game ever. A ujel nám a jsme spali. Direct hit. I need more Dle mě power. nikdy nešlo teda ten závod. Když jsem ho dělal poprvé, tak jsem ho dělal asi 10krát a znova ho budu dělat. Really must learn how to drive. Con! Kdybych jel tam to dál, jsem to dal. To nemá Boring. jezdit. Že já dělám závod kvůli tomu, abych No dostal čaj. problemo. Asi. Time to lay some rubber down. Asi teda. Engage. Hey! Ujel mi. Skoro. Ne. And just where do you think you are going? You better run. Bingo. We don't have deflector shields, you know. Don't have a cow, man. I think you Ne, could have to jsem avoided that. neudělal. Oh, now come on. No, že děláme po třetí. A až doděláme tuto misi, tak bude konec videa. You got it. Že dneska jsem Yeah, nahrál I 3 totally rule. a 2 dal na YouTube. What's my name? Ne. Booyah. Dneska jsem nahrál 2 a 2 dal na YouTube. Really must learn how to drive. Oh, I have had enough of you. Ne, dneska jsem nahrál 2 a 3 jsem dal na YouTube, protože jsem včera nahrál 1. Jo. Jo. Co na to kápnu. You almost hit a person. Don't forget to ride. Jsem povedl. That was totally awesome. Dali jsme to. Máte jsme si získal čaj, nebo já nevím. Perfection. Ne, My jo. name is Bart.
jdem do čajového stánku, nebo co? Je to s čajem tady je. Jo, já asi čaj. Haha, skopnu tam velkého chlapa. Mnoho mrovo kránk se bude něco prodávat. Se nás tam 200 fia. Máme 200 fia, kdy můžeme. No, třeba autíčko. Na Sony nějaký koupíme. I need your truck, Homer. Jak mě měl jít? Já si to měl koupit. Tak to je dobrý, já si to měl koupit auto. Já si to auto měl koupit a koupil jsem se, tak to je, jsem se chtěl podívat, co prodává. A měl jsem si to koupit, tak to je dobré. A dobré! Dobré? A nemám to, nemám či. Safe and sound. Ježiš, jedem. Starne šír a co mám dělat? Bart Simpson at your service. It's Bart time. Dáme tu rovnou Time to lay some rubber down. Oh, this is too cool for school. Podělám hned teď. Buď dáme, nebo si dáme, myslím, ale video končím stejně. Takže já chci točit tak 30 minutový videa a řekl bych, že jsme tady někde na hranici 30 minut. Bingo! I didn't do it. No asi jsme teda už na těch 30 minutách. Může to dobré trošku další díl možná. Je 32 minutové. Nějak tak možná. I didn't do it. Eat my dust, dust eaters. Buď prohrajou misi, nebo dáme si. Ale video končím stejně. Dobré, a co jsme dali? That was totally awesome. It's time for some road rage, Bart Simpson style. Jedem. Watch it, buddy. Jo, dali jsme to misi asi. Ne, teď to budu s haďákem. Ale byl to před náma. Hey, Springfield. Jo, teď mám ještě chytit haďáka, že jo. Jo, teď budu muset sbírat haďákovou věc. Mě to mám dělat za lízu. Jo. Takže nevím, ale to mám dělat za lízu. Takže jedem. Oh, that was so cool. Co jako dělá haďák? Hey, Snake, what's up? A ježiš. Závod. Můžeme domluvit máma do videa. Oops. Ráda, když chcete nahrávat video, nenahrávejte, když máte doma rodiče. Takže jedem. Musíme ho předhonit. Jsou to závody, ne? Jo. Nebudeme stříkat krev, ne? Dobré, jsme před ním. Dobré. Jo, to dáváme. Asi. Aw, loser. Loser. Take that. The worst town in America. Oh, this is too cool for school. Oh no, the heat. I was... No tak ano. A tak já to končím, takže ahoj. Brr.